byli jsme, no, dopadlo to tak, jako dopadlo, no, tlačili jsme se, ale bohužel tam nakonec spadlo, no. Jinak máš to dobrý pocit z té hry? Dneska jste se drželi fakt až... Tak myslím, že jsme nehráli špatně na to, že Liberec je tam, kde je a hraje výborně, tak si myslím, že jsme hráli s nima výborně a nemáme se za co stydět. Já si myslím, že ten bodík jsme si dneska zasloužili, ale bohužel. No. Bylo, že tam Liberec, že má na brusle, no, že si že to myslí. Jsou silní, osobní souboji, mají veliký hráče, takže špatně se odstavují, ale já myslím, že jsme se s tím poprali nějak slušně, tak jak si chtěli. Cítí, že to jde nahoru, ta hra celkově? Tak já doufám, že jo, a doufám, že to je vidět. Že chceme prostě se stále vykopat tam, kde jsme, a aby jsme ukázali, že patříme výš.